čau, já vás vítám u dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Je to ze hry Shakes and Fidget, to je první video, ale třetí na kanál Porba Gamers. No nic, já si pustím hudbu a jdu na to. Takže jsou to etikety. Doufám, že to dobře slyšíte. Nahrej mi do hlavy svůj disk, říkej, jak slova z řádku číst, jak bejt jen další plagiát. Zkoušej na stěnách mých svůj klis, ať změní v estur a ne v gis, já stejně nehodlám tak hrát. Můžeš mě vzít a odbít etiketou, já stejně dám si být tvůj svou nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, jen svý oči zaslepíš. Bejt jenom věcí, to není to, co chci, jak myslíš. Nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, tak tvou cenu nezměníš. Nejsem kmání, budu se ti bránit, vždy to víš. Nadej mi do hlavy svůj hmyz, mám sprej a řeknu brouku zmiz a zdechnu se svých estakát. Zkoušej mě stlačit jako píst, já stejně zvládnu tenhle kvíz. Doufám, že to vyhraju. To asi nevadí. Etiketou. Nebudu zpívat radši. Nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, nebudu radši zpívat. Nevyhrála. A ty jdeme do hospody. Budu se ti bránit, vždy to víš. Nechtěj mě popsat jako list, nechtěj mě temnotou dál víst, já nejsem sádrou pro obtisk. Nechtěj mě měnit, buď si jist, že stejně nenechám se splíst. Nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, jen svý oči zaslepíš. Bejt jenom věcí, to není to, co chci, jak myslíš. Nálepkou, co zaslepíš na mý čelo, pak tvou cenu nezměníš. Aha, tak lehké. Ale teď to není lehké. Teďka. Možná, že bych to dala, ale ne. No tak to nedám. No, co říkám? Ale to nevadí, protože jdeme do hospody. Budu se ti bránit, vždy to víš. Takže tady další písnička. Trošičku to přeskočíme. A teď by to už mělo někde začít, ale to jedno. Teď. Aha, on mi nebral nic. Počkej, já to zkusím. Zkusím tam dát. A nevím. No tak to nedám. Luna. To je jak se lasí. Skando. Nebudu zpívat. Pokud chcete takovéhle videa, tak zanechávejte lajky a hlavně odběry. Yo se me mira que cuando se feliz no me gusta.
mám i nějaké servery od kámošů ze třídy. No, tenhle není ze třídy, to je Robert Brezovan. Takže čau Bertio, pokud se díváš na to video. A je to tvůhle něco. To je postava. To může, to prodám ty rukavice. No ne. Když tak se podívám mimo video. Aha. Yo sin ti y tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, esto no me gusta. Es que yo sin ti y tú sin mí. Teďko to je první díl a druhý natočím možná hned po tomhle, nevím ještě. A jestli se vám tahle série líbí, tak dávejte lajky, ale toto ještě není konec. Asi teprve polovina, ani ne. Možná. Když tak mi pište do komentu, jaké chcete písničky, abych pouštěla. Konec! To má novou písničku. Vánoční. Pokud hrajete taky Shakes and Fidget, tak mi napište. Tohle zpívá Terry Blitzen, pokud ji znáte. Dobrý. Mně se tahle písnička strašně líbí. Aha. Tak to si koupím. Ještě přijde, zvonky už hraje, tak sám ty si tam, slunce letí nad hlavou, mává semku. Máš leváčou anděla, máš si děku, když všichni jsme spolu a doma je tu. Díky, že máme se rádi a tak to má být. Nechce se mi to hledat, fakt ne. Písnička nelíbí, tak to moje chyba není. Prostě pište do komentu, jaké písničky mám pouštět. Když tak nějaké vyberu a pustím.
daddy. Tohle je hrozné. Za chvilku tam začnou zpívat. Trošku to stiším. Ne, dělám si srandu. To nejde. Tak to jsem zvědavá, jestli dám. No tak možná, ale asi ne. No tak to nedám. Vyhni se. No. To nedám. To bylo jasné. Tohle bude všechno a čau.